Zdravím vás, já se jmenuji Jirka Huska a dneska bych rád odpověděl na takový okruh dotazů, který mi vlastně chodí průběžně a který se týkají toho, jestli existuje něco jako doporučení řazení barev na paletě, jestli existuje něco jako právě to zmiňovaný minimum barev, takový to, jestli se vystačí s těma třema barvama, kdo sledujete moje videa, tak víte, že dávám přednost rozhodně větší škále než jenom něčemu jako třem barvám plus běloba. A pak bych se rád koukl na to, jak to měli někteří staří mistři, jak se to zjistilo z různých analýz pigmentů, který používali. Sám dávám přednost tomu, že si vlastně na vzdálenější část palety dám světlý barvy, tedy tady si dávám bělobu, někde tady si dávám ty tmavý, černý a tak. A většinou tady si pak dávám žlutší, světlejší, červený, tady třeba modrý, tady zelený, ale rozhodně to není nic, co bych nějak radikálně dodržoval, protože podle toho, co zrovna maluju, tak třeba si dám větší škálu zelených nebo větší škálu červených, větší škálu různých tmavých nebo světlých podle toho, co chci malovat. Někdy použiju tu menší paletu, když chci třeba pracovat s o něco menší škálou barev, ale jinak většinou dávám přednost tomu, že si třeba vymačkám tam 30 různých tub, protože mám rád tu rozmanitost a každá ta barva má opravdu svoje specifické vlastnosti. Tedy často volím tu větší paletu nejenom proto, že se na ní vejde víc barev, ale především, když dám větší obraz, potřebuji větší štětec, tak tu barvu rozmažu na větší ploše, takže proto se hodí velká paleta. Takže spíš to mám tak, že malou paletu na malý obraz, kde opravdu stačí pár malých dubanců, velkou na větší, jak vyplývá z logiky. Pak jsem si všiml, že se dají malíři trošku dělit na ty, který si ty barvy jenom vymáčknou, mají takhle po obvodu té palety a vlastně tuhle tu plošku ani moc nevyužívají. A nabírají jenom z té porce barvy a víceméně to míchají v obraze. Nebo si to tak jako namíchají na tom štětci někde a vždycky to setřou a zase pokračujou. A druhá část malířů, druhá skupina jsou ty, který si míchají hodně různých tónů na celý té ploše palety. Takže k těm patřím já. Postřihnu jsem pár záběrů, kde jsem nafotil nebo natočil, jak to na té paletě zhruba mívám. Ať už při začátku práce, kdy mám ty barvy seřazený po obvodu, alebo třeba když už mám obraz rozmalovaný a je to po několika hodinách, co se to na té paletě míchá. Akademismu a klasicismu 19. století existovaly předpisy, která barva má kde být na paletě, ale to si myslím, že opravdu je něco zbytečného. Zkrátka, nejlepší, když to každý dá tak, jak to cítí, jak je mu pohodlný, ale je docela praktický si v tom udržovat určitý systém, třeba jestli na tu jednu část dají běloby, na jinou, že se dají tmavý. Za prvé, je dobrý nedávat si takový barvy, který nechceme smíchat vedle sebe, což velmi často vidím, že třeba lidé dají černou a bílou úplně vedle sebe a pak se dívej, že jim tam zkrátka vzniká nežádoucí šedá, jak se to třeba štrejchne jenom okrajem štětce. Takže na to je dobrý si dávat pozor. A pak není špatný už jako vědět zhruba, kam se kterou barvu dám, protože už částečně automaticky počítám, kde ji nahmátnu a nemusím ji tam teďkon hledat, což se může zdát jako vlastně zanedbatelná věc, ale o trošičku tu práci na tom obraze taky urychlí. Teď se kouknem na pigmenty nebo na barvy na paletě některých starých mistrů. Našel jsem na to dobrou stránku www.naturalpigments.com. Pod video do popisku dám potom odkazy plus i na těch pár dalších stránek. Je zajímavý, že u těch renesančních a barokních mistrů ten výběr pigmentů nebyl moc velký, protože byli zkrátka limitovaný tím, co šlo sehnat a spousta pigmentů, který použijeme dneska za samozřejmost, tak vlastně vznikly třeba až v 19. nebo 20. století s rozvojem moderní chemie. Koukl bych se jako první na Petra Paula Rubense,
Nebudu to tedy brát nějak chronologicky, ale jde o to, že Rubens byl bohatý člověk, to byl skvělý obchodník, který si nechal dobře zaplatit za své obrazy. To znamená, že si mohl dovolit přesně takový pigment, jaký potřeboval a nejlepší, který určitě sehnal. Z bělob je to, jak se dá čekat, olovnatá běloba, zkrátka jinou v té době neměli. Ze žlutí orpiment, neboli auripigment, to je sulfit arzenitý, jedovatá drahá barva. Tady je na Tizianově obrazu Bacchusa Ariadne, tady dole v tomto detailu a i tady v tom závoji. Zpátky k Rubensovi, potom to byl nějaký žlutý okr a jezerní žluč, to je zvláštní. To jsou opravdu pigmenty těžený ze dna jezer, kde byly různé usazeniny. V případě těch žlutých jezerních pigmentů to byly různé sloučeniny síry. U červených tady potom zmiňuji madér, což bylo něco jako kraplak. Vlastně forma velmi podobná kraplaku. On i současný kraplak už se nevyrábí z té mořeny barvířský, ale je uhelného původu. Vermilion, čili rumělka a potom nějaký červený okr. Rumělka opět teda sulfit rtutňatý, myslím, a který je dost jedovatý pigment, který už se dneska nepoužívá, byl nahrazený méně jedovatým kadmiem. Z modrých to byly ultramarin, pravý ultramarin a azurit, to je taky minerál. Ze zelených to byl rovněž zelená forma azuritu a vedle toho měl ještě zem zelenou, tedy to je látka příbuzná okrům, podobně jako je naše zem zelená česká. A malachitovou zeleň, to je malachit, minerál, který je jedovatý, když se rozemele na prášek. Z hnědí, to je zvláštní, používal jenom pálenou sienu a z černí ivory black, tedy kostní slonovinovou čern, bohužel v té době se vyráběla z drcených nebo mletých a pálených zbytků při výrobě věcí ze slonoviny. Pak bych se podíval na paletu Diego Rodrigueze de Silva Velázqueze, asi největšího ze španělských malířů. A zajímavé je, že s Rubensem se znal, to je doložený, že spolu dokonce obdivovali Tizianovy obrazy ve španělských sbírkách, takže si o pigmentech spolu určitě popovídali, ale přitom Diegova škála je trošičku jiná. Velázquez kromě olovnatý běloby používal i kalcit, což je krystalický uhličitan vápenatý. Uhličitan vápenatý nejčastěji známe v podobě křídy, ta, jak je známo, je pro olejomalbu nevhodná. O tom kalcitu jsem taky nějak, jako slyšel jsem, že se použil v olejomalbě, se našly stopy a dovedu si představit, že Velázquez to používal jako nějaký plnidlo pro to, aby dosáhl ty svoji typický pastovitý malby, a to je moje domněnka. Ze žlutí, potom nějaký zase oxid železa, zase nějaký druh okru. Potom olovnato-cínovou žluč, cyničetan olovnatý, zase jedovatá věc, který dneska je to nahrazený nějakým žlutým kadmiem světlým. Tónově by to mělo být podobný. Pravou neapolskou žluč, tedy zase olovnatou látku. Z oranžových měl nějaký přírodní zase oranžový oxid. Z červených taky nějaký červený oxid. A potom rumělku, to zkrátka něco, ta rumělka tehdy nahradit moc nešla. A potom zase nějakou organickou jezerní barvu, takovou zase nějaký kraplak. Z modří to byl azurit a ultramarin, tedy stejně jako Rubens, ale pak ještě používal smalt. A z hnědí nějaký zase hnědý okr a umbru. Tam je zajímavý, že Rubens se umbře vyhejbal, protože asi mu tam vadilo, že časem tmavne a že zčerná. Z černí používal jak organický zvířecí černi, tak rostlinný, tedy zbytky jako kostní černi, tak nějaký pálený uhlíky z dřívek. Na zelený tam používal směs toho cyničitanu olovnatýho, ještě případně s nějakým okrem a to míchal s azuritem a pak tam měl zase ten jezerní kraplak. Tady máme Diego Velázqueze na autoportrétu z obrazu Las Meninas. Takhle teda na té stránce můžeme nacházet další barokní a renesanční mistry. Ten jejich hledáček, co tam mají, nějak mi nefungoval, takže rychlejší, když napíšu do Google třeba Velázquez Pigments a jako první mi vyleze tato stránka,
Takže pak jsem to našel s nás, u nich to tam nebylo. Ale co je zajímavé, ještě kouknout se na Caravaggia, protože ten používal opravdu docela redukovanou barevnou škálu. To byla olovnatá běloba, žluč, zase ta ciničitan olovnatý, ta olovnatá žluč, potom žlutý okr, verdigris, to jsem si udělal poznámku, verdigris je měděnka, tedy to, co máme na střechách, to je docela jedovatý pigment, pak zase rumělku, červený okr, umbru a nějakou uhlíkovou čern, zřejmě kostní čern. Tedy tam je zajímavý, že on tam vlastně neměl žádný modrý a kde míchal nějaký studený tóny, tak to míchal, tak míchal ty zelený, tedy z té měděnky, anebo si asi dělal zelenou tak, že zmíchal tu kostní čern ze žlutí a z toho nám vznikne taková mechová zeleň. Ona totiž kostní čern, já jsem v jednom videu říkal, že s bělobou udělá narůžovělou směs, ale někdy je víc do růžova, někdy je víc do modra. Tedy směsí žlutí a kostní černy se dají často namíchat různý zelený. Tady máme jeden z posledních Caravaggiových obrazů, David s hlavou Goliáše, přičemž ta Goliášova uťatá hlava je Caravaggiův autoportrét. Tady je tedy vidět, že u Caravaggia rozhodně nemůžeme mluvit o něčem, jako že by měl primární barvy, z kterých by skládal, ale měl tu paletu úplně jinou. Tady máme tři autoportréty Jana Kupeckýho, podle mě jednoho z nejlepších portrétistů vůbec v dějinách umění. Pokaždý je zobrazený s paletou, takže můžeme vidět, jak má rozmístěný barvy a jaký barvy to jsou. Tedy u těch renesančních a barokních mistrů se ta škála víceméně opakuje. Někdo použije trošku širší, někdo trošku užší, ale vesměs to bývají podobné pigmenty nebo ty samý. Někdy možná spíš podobný, protože třeba v případě těch okrů tam záleží, odkud jsou dováženi, kde jsou těžený, ty se můžou podle různých oblastí velmi lišit. A koukl bych se na pana Moneta, na impresionisty. Z bělob to teda byla stále olovnatá běloba. Ze žlutí chromová žluč a kadmiová žluč. Viridian Green, to by měl být něco jako chromoxid ohnivý, nebo přímo snad ten chromoxid ohnivý. A potom smaragdovou zeleň. Smaragdová zeleň byla něco jiného než dnešní smaragdový lak, protože ten by měl být nejedovatý, zatímco smaragdová zeleň nejedovatá byla. A z modří francouzský ultramarin, dále modrý kobalt a mother red, což je vlastně obdoba zase nějakého kraplaku. Potom měl ještě rumělku a do roku 1886 používal čern, kostní čern, nebo zase ivory black, tedy zase slonovou čern. Pak ještě s vývojem různých moderních pigmentů občas docházelo k tomu, že některé barvy změnily časem svůj tón, takže slyšel jsem, že u některých Van Gogových nebo Van Chochových obrazu, speciálně u toho jednoho známého autoportrétu, kde jsou ty zeleně, tak ty tam prý původně zelený nebyly. To se stalo časem, že to zazelenalo. Takže tolik v tomhletom videu. Kromě odkazů na tyhle ty stránky, z kterých jsem vycházel, jako vždycky najdete odkazy na můj Facebook, na můj Instagram, tam můžete vidět moje obrazy. Potom tam jsou odkazy na aktuální videokurs, video online kurz olejomalby. Připojuju i odkazy na prezenční kurzy, kdy zase budou moc pokračovat, těžko říct, protože jak jsem se díval na zprávy, tak zatímco Izrael chce mít v březnu naočkovaný kompletní obyvatelstvo, tak tady bych řekl, že teprve budou furt řešit, jako jak tu vakcínu komu dát a kdo kdy může přijít, takže tady se to bude táhnout asi hodně dlouho, uvidíme. Každopádně někdo to v kurzech řešil tím, že si vybral tu možnost, že si část těch hodin nahradí v tom kurzu olejomalby, v tom online kurzu, a s někým samozřejmě, kdo rozhodně dává přednost tomu prezenčnímu kurzu, tak to pak dochodíme, doplníme, jakmile bude možnost. Tolik pro dnešek, děkuju za lajky, odběry, mějte se krásně, buďte zdraví. Ahoj.